přestají kluci z újezdu Ujíčova, okres Olomouc. Ano, taky tu použijí, cože těch pravidel, že já tady může držet na zadní a zadku, takže na košičku. Dobře, tak nepomíš na zadku, pomíš plná. Budeme si pro to, co se stále na košiček. Moment, odločím se. To je Šerik. Já si myslím, že tady kutečka je dobrý, no. Takže, ale má tady přezdívku Nejťa. Říkám to, že tak Nejťa, jo. Ano, tak mám, že na kutečku Nejťa, my jsme to ani ne. Na sabici nám pobíží František, Jináš Fera, Stroj Lukáš, Jináš Luke, tam má taky běhá na Stroj Lukáš, jo, Kubiček, ale tam je Kubis, jo. Oušku, já mi říkejte mu Oušku. Rozdělovač, Stána, Daniček, Dani, Levý prout, Peťa, Manuka, Tačulda, Kažo, no jo, To jenom tak vyblivě vypadá. Kluci spolu běhají jeden rok. Nejlepší dosažený výsledek v roce 2012 je 20,1. Pára se už ujezd Ujíčova. Tým má svůj. Je to za rovnou minutu. Kluci, co? Tak. Dobrá povteřina. Já se naučím prst. Máte dobrý vítr, Oši? Tak to je. A když se na můj si to všichni, tak možná tu vteřinovou ručičku ji najdu. Ano, FTAčko. Tak, jedna nejlepší dnešní část, 16.03. No, jste mi stejný, víš? To je těch 16, to je ten pěšký rom!